Tak, teď vám ukážu, jak jsem tak třetí nárazník. U origa máte tady ty chrouby, jeden, druhý, třetí. Plus pod tou lištou, co máte podél nárazníku, tak tu sundáte, tady máte dva šrouby. Samozřejmě z druhé strany máte dva šrouby. Pod nárazníkem nic nemáte. Maximálně někdo to má ještě připevněný k podběhu, ale to je málo kdy. A když budete sundávat, tak ti, co máte ksenony, tak pozor, protože tam máte odstřikovače. Plus ti, co máte dodělaný denní svícení, takže samozřejmě pozor, jo. A potom uděláte jenom toto. Nárazník máte dole. Takže jak jsou na podběh? Jsou tady torxový šrouby, tady, tady, pak tam nahoře a tady. Tak, podběhy jsou dole, určitě na jednom podběhu, na tom pravým, kde máte interkoler od turbíny na chlazení, tak je dobrý si udělat takovýhle žábra. Jo. Je to jednoduše udělaný. Pak jsem udělal takhle drážky. Jo, vzal jsem normálně polínko, nebo spíš laťku, takhle širokou. Natlačil jsem to a horkou vzduškou jsem nahříval. Takže jak jsem nahříval, plast měkl a tou laťkou jsem tlačil a vylisoval jsem si vlastně takovýhle žábry. Takže na odchlazování interkolerů úplně skvělý, taková super věcička. Dělá se to hodně, je to hodně v návodech, bohužel žádný videová návod jsem neviděl. Já už ho bohužel nemůžu vytvořit, takže vám to aspoň takhle narychlo popíšu. Možná se k tomu vrátím na budoucnu a teď vám jdu ukázat, jak teda sundat ten blatník. Blatník vám drží na, tady na šroubech, takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, ty jsou ze zhora. Potom tady zevnitř, tak máte vlastně jeden tady a pak tady dole, takže odšroubit. Odšroubit a sundáme blatník. Jo, ještě jsem zapomněl, tady dva vepředu, takže ty taky dolů a